Co ty to tady máš? Co to je, Marko? Je to zebra? Ano, to je zebra, že jo? No jasně, a co to máš tady, hele? To je slon? No sloník, podívej, jaký má dlouhý nosánek. Je, a tady je krokodýl. Jak na tebe šustí, viď? No jasně, ty tady máš zvířátka. Ty tady máš zvířátka, viď? No jasně, to jsou tvoji kamarádi. No. Ahoj, kluku. Nazdar. Nazdar, Marko. No jasně, řekni to. Řekni nám to. Máš tam hračenky, viď? No jo, moc hračenek, že jo? Zvířátka, viď? Ano, jsou tam zvířátka. Líbí se ti? Líbí, že? No jasně. No. Ty zimíška moje. Líbí se ti, jak tady tak hačáš? No líbí. Tak to je super. Tak to já jsem ráda, že mám spokojené miminko. To já jsem ráda, že mám spokojené mimi. Jasně. Jasně, ty kluku. Jasně, ty míšáčku můj. Co by si chtěl říct mamince? Jo. No jasně, všechno to řekni. Všechno to honem řekni. Ty míšák. Ještě, že jsi přivázaný, ty bys jinak utekl.